Dobrý, krásný, ale hlavně rybářský den, dámy a pánové. Dnes budu mít tu čest vám představit dva skutečné pionýry sportovního rybaření. Na začátku mě však dovolte lehce cestovat časem do minulosti. Je jaro roku 1991 a pojmy jako je boj líst, chyť a pusť, vlasová metoda či card team ještě stále neexistují. Rybáři mají nahozeny teleskopické pruty značky Sona, na háčku, bramboru či kolínko a 10-kilový kapr již patří do říše snů. V této době se však na scéně objevují dvě jména, a to Milan Zelinka a Jarda Vítek, dva velikáni, kteří již navždy změní tvář sportovního rybaření u nás. Nazdar. Čau Milane. Čau Jaro. Přátelé, tak to jsou ti rybáři, kteří mě svými myšlenkami přivedli k pouštění ryb a k tomu, co vlastně dnes dělám. Milan Zelinka, vizionář na kaprařské scéně, považován za otce moderního lovu kaprů na území České republiky a uznávaná kapacita evropského měřítka. Jarda Vítek, ve své době jednička naší kaprařské scény, dnes legenda, která nám přinesla takové poklady, jako jsou Pálavská jezera či řeka Labe. Milane, Jardo, pojďme úplně na začátek. Kdy vy dva jste se poprvé potkali? Já jsem ti určitě už někdy říkal, že jsem žil dlouhou dobu v Německu. A v Německu, jako i ve Francii a v Anglii, byly moderní metody lovu kaprů o něco dál než u nás v té porevoluční době. A já jsem tehdy také ještě kapry nelovil tou metodou jako dneska, nicméně jsem si s tou myšlenkou už pohrával, ale tenkrát jsem byl zarytým lovcem struhů a dělal jsem přívlač. A když jsem se poprvé vrátil do svého rodiště za svým kamarádem Oldou Kšádou, který mě k rybařině vůbec přivedl, tak jsme obcházeli naše revíry Desná a Kamenice, kde byly nádherný struzy a siveni. A tenkrát jsme potkali rybáře, kterého jsem viděl z takového terasu, který to opravdu uměl, bylo vidět, že tomu rozumí, a Olda Kšáda mi říkal, to je pan rybář, to je ten pstruhař, který nás tady všechny školí, to je Jarda Vítek. A tenkrát jsem poprvé tak nějak ve mně vyvstalo takový přání si s ním zarybařit, aspoň třeba na pstruhách, protože tenkrát, jak říkám, jsme ještě kapražnou neprováděli, ale to, že se spolu dáme dohromady, že spolu budeme lovit kapry, vlastně vzniklo teprve o rok nebo o dva později, když jsme poprvé spolu byli na Mušově. Jak jsem pochopil, odmala si chytal pstruhy, ale jak jsi se dostal ke kaprům? Jako stojatý vody, Kubo, pro mě byly vždycky taková přitažlivost. Mě vždycky strašně přitahovaly stojatý vody a ryby v nich. Jako pstruhy jsem chytal taky rád. Mám dokonce několik trofejních, mám siveny přes 40 cm, mám struhy obecný 65 cm, jo, mám duháky 50 cm, 64 kg. Ale prostě ta stojatá voda a ryby ve stojatých vodách mě vždycky přitahovaly víc. Dobrá, potkali jste se na Horské Kamenici, věděli jste o sobě, ale jak se vaše cesty vyvíjely dále? Jak jsem ti říkal, já jsem v té době ještě žil v zahraničí a navštěvoval jsem naši republiku pouze několikrát do roka, ale vždy jsem se na toho kolegu rybáře informoval přes svého kamaráda Oldu, jak se mu daří. A protože už jsem si tehdy pohrával s myšlenkou založit si velký obchod nebo rozjet velký obchod s rybářskými potřebami zaměřenými právě na tu moderní kapražinu, rozhodl jsem se navrátit se do vlasti a shodou okolností jsem našel vhodné prostory poblíž bydliště Jardy. A to bylo víceméně to osudové rozhodnutí, které nás přivedlo k sobě, viď? Kubo, kouzlu kapražiny jsem propadl zhruba v 18 letech, když jsem si udělal svůj řidičský průkaz a konečně jsem se mohl od místa svého bydliště vzdálit zhruba 50 km, kde začínaly ty kapražské revíry. Na těchto revírech vlastně v Českém ráji jsem chytal kapry zhruba do 15 kg a bylo to vlasovou metodou. Ta metoda byla opravdu revoluční, byla to podvazovaná kukuřice pod háčkem a byly to neskutečné úspěchy, ale hranice 15 kg prostě na těchto revírech nebyla možná překročit. V té době už na tyto revíry jezdili rybáři, kteří přinášeli legendy z Pálavských jezer, že tam narovnala ryba háček, že neudrželi kapra, že vytočila cívku. S touto myšlenkou jsem si začal zahrávat, na tuto vodu jsem se chtěl dostat a osud tomu chtěl, že v tu chvíli mě přihrál Milana Zelinku. Lidé vás spojí hlavně s Novomlýnskými jezery a řekou Labe. Kde to ale všechno začalo pro vás? Začalo to pro nás sice na Novomlýnských nádržích, to je pravda, ale jenom částečná. A lidé totiž nevidí těch spousta hodin a ty spousty pionýrské práce, která vězela za tím, že jsme mezi tím typovali i jiný revíry a kvalitu českých revírů a jejich osádku. Byly to spousta hodin prosezených na Lipně, jiných řekách i na Slovensku, než jsme dospěli k tomu, který ten revír je vhodný k lovu velkých kaprů. Labe nám víceméně přihrála náhoda, protože jednoho podzimního týdne
nebo týdnů, který jsme proseděli na novomlýnských nádržích. S námi byli kolegové z Německa, s kterými jsem udržoval kontakt, a ty se nás zeptali, proč nechytáme ryby i na řekách. V té době už bylo běžný v Anglii a v Německu, že se chytali kapitální kapři i na těchto revírech, na těch tekoucích revírech, a pro nás to víceméně bylo nepochopitelné. Naše největší řeka Labe v té době měla ještě takovej nádech, nebo se o ní kolovalo, že je špinavá, že je zanesená, že tam ryby nejsou, že jsou otrávený. A proto nás naše první návštěva Labe velice mile překvapila, nejenom krajinou a vzhledem, ale i poměrně čistotou, ale hlavně kvalitou ryb, kterou jsme poměrně rychle otestovali. Pro mě se, Jakube, revíry na Nových Mlýnech staly zhruba na dlouhých 7 let krásným druhým domovem. Stejně tak jako předtím revíry v Českém ráji, tak i zde jsem našel velkou srdcovou záležitost a 7 roků jsem nepřetržitě od jara, od března do listopadu navštěvoval tyto tři ohromné gigantické vody. Samozřejmě netvrdím, že jsem všechny ryby okamžitě po svém příjezdu na Pálou pouštěl. Není to pravda. První 2 roky jsem stejně tak jako stovky, tisíce dalších rybářů tyto ohromné krásné kapry odvážel. Na tuto myšlenku mě opravdu přivedl až Milan Zelenka a já jsem poprvé po 3 letech na Pálavě pustil svého prvního velkého kapra. Ten pocit si pamatuju do dneška, na ten nikdy nezapomenu. Bylo to opravdu něco fascinujícího a od té chvíle jsem věděl, že začnu rybařit tímto směrem. Kubo, musíme si uvědomit, že v té době tady neexistovala téměř žádná, ne-li žádná komunita rybářů, který by ryby pouštili. A tak jsem věděl, že před náma je obrovský kus práce, který musíme učinit, a vzhledem k tomu, že jsem rozjížděl tu firmu s rybářskými potřebami zaměřenými na moderní kaprařinu, vznikla pro nás nádherná symbioza, kde jsme se mohli doplňovat. Jarda byl zalícený rybář, měl dost času, já měl velký obchod, takže jsem ho mohl z části sponzorovat. A bylo mi jasný, že pokud chceme rybáře přemluvit k tomu, aby ryby pouštili a aby se k tím rybám chovali solidně, je to budeme muset naučit. A jednou z cest, kterou jsme si nalajnovali, když to tak řeknu, je, protože mým druhým koníčkem je i focení a psaní, že o tom ty rybáře budeme informovat formou článku v časopisech. Formou článku, který zde ještě nebyly, jako cestopis, jako dobrodružství. Rybařina je dobrodružství. A myslím si, že se nám to i v následujících letech podařilo a že jsme spousta rybářů přesvědčili o tom, že je o hodně hezčí pocit tu rybu pustit a posléze si ji prohlédnout ve svém fotoalbu, než ji zabít a mít ten krátký pomíjivý pocit z toho, že jí s ním. To si myslím, že byl naším cílem a že jsme to dokázali. A to je pravda, viď, Jakube, nakonec i ty seš toho sám žijícím důkazem. Jardo, to máš pravdu, protože mě vaše počínání, vaše první články už jako malýho kluka hodně ovlivnily a vlastně ryby jsem začal pouštět kvůli vám, ale na druhou stranu je tady ta opačná strana mince. To jsou ti lidé, kteří vaše znalosti a vědomosti začali využívat k drancování revírů a k tomu, aby prodávali ryby do restaurací a vydělávali na tom peníze. Tak co si o tom myslíš? Necítíš jakoby nějakou vinu za to? Ne, rozhodně ne. Nebylo možné, Kubo, současně psát články, publikovat, naučit rybáře ryby pouštět a eliminovat tu druhou skupinu, která prostě ryby nebude pouštět, bude vybíjet, bude odvážet. To nebylo možné. Já si myslím, že je to v kompetenci rybářské stráže a policie, protože existují zákony, že se nesmí brát určitý počet ryb nebo jenom určitý počet ryb. A myslím si, že je to i v kompetenci a síle rybářů, který ryby pouštějí, aby těmto rádoby kolegům dali najevo, že mezi nás nepatří a že jejich počínání není správné. Milane, abychom si rozuměli, vadí vám nebo nevadí vám, když si veme rybář třeba menšího kapra pro osobní potřebu? Ne, to nám rozhodně nevadí, Jakube. Já osobně si myslím, že žádný extrém není dobrý, protože ryba již tradičně patří na český stůl. A já osobně jsem zastáncem spodní a horní míry. Položím vám tedy dost osobní otázku, která zajímá hodně lidí. Brali jste tedy kapry na Mušově? Měnili jste je za jídlo, za pití, ano či ne? Já se tě zeptám jinak. Koluje se to o nás? Občas jsem to slýchával. Tak na to mám jedinou odpověď. Jedna z fám, která o nás kolovala, byla, když jsme vyrukovali s našima prvníma úlovkama z Labe, že ty ryby chytáme na Mušově a vozíme na Labe. Bereš to jako logické? Já osobně ne. Tak tím je zodpovězená i ta první otázka. Takže není to tak. Nesmysl, no, velký nesmysl. Každý máme svých starostí v životě dost, tak pojďme alespoň na okamžik tu nepříjemnou stránku rybařiny opustit. Víte, ale co mě osobně strašlivě zajímá, jaký to Milane bylo, jaký to Jardo bylo, když jste objevili, že v těch našich panenských vodách je takové množství trofejních kaprů?
Já za sebe můžu říct, že to pro nás byl nádherný pocit, neopakovatelný pocit, podobný tomu, jako když pouštíš první rybu. A my jsme tu šanci, říkám, chytli tenkrát opravdu za pačesy, jak se říká. A prožili jsme s Jardou několik nádherných dnů, takzvaných dnů velký D, kdy jsme se potkávali prakticky jenom u podebírání. A ty dny už se nám samozřejmě asi nevrátí. A ty dny nám nikdo ani neveme, ti řeknu. Takže pro nás to bylo tenkrát, jako by jsme byli v tranzu. Já si taky myslím, že tyhle ty dny už prostě nikdy na českých revírech nikdo nezažije. Prostě to se nedá už zažít. Nedá se opakovat Labe, nedá se opakovat Mušov v nejlepších letech, nedá se opakovat ani ten český ráj, v kterým jsem chytal. To už se nedá tohleto opakovat nikdy. Za to jsem moc vděčný, že jsem tady u toho všeho mohl být. Kaprařina má asi největší boom u nás v republice a asi i v Evropě už za sebou. Vy už jste v podstatě dneska dědečkové kapraření. Jak se díváte na nové kapraře a vůbec na vývoj novodobého kapraření? To, co přišlo po vás, po Milanu Zelenkovi a po Jardu Vítkovi? Já si nemyslím, že ta kapražina má boom za sebou. Ten boom samozřejmě dosáhnul určitýho vrcholu. A na tom vrcholu samozřejmě jsou dnes jiní hráči, mladí hráči, kteří by měli to žezlo po nás převzít. A myslím si, že tady je spousta dobrých rybářů, nicméně se celá ta scéna trošku rozmělnila, spousta rybářů jezdí do zahraničí, spousta rybářů o svých zážitcích a o svých cestách nechce nikoho informovat. Nové metody jako takové žádné už nepřibývají, takže z tohoto pohledu to vypadá, jako by ten boom už byl za námi, ale já si myslím, že to může být jenom určitý výpadek v generaci, že samozřejmě ta mladá generace chce svý idoly, to znamená, pokud zde máme některý mladý kapraře, kteří dosáhnou určitých úspěchů, tak budou idoly nebo vzorem pro další mladý kapraře a já si myslím, že to bude pokračovat v tom trendu, který jsme nastolili víceméně my a naše generace. Jardo, ty jsi na kaprařskou scénu na relativně dost let opustil. Jaký je tvůj pohled? Jakube, na tuhle otázku ti nedokážu odpovědět, protože posledních 6 roků jsem nerybařil, ani de facto nesleduji rybářskou scénu. Jardo, tady si asi naznačil něco, co vůbec bude rybáře a lidi, kteří vás pamatují, zajímat asi určitě nejvíce. A to, proč slavný Karp Tým Jizera opustil kaprařskou scénu a proč Jarda Vítek opustil ryby úplně. Myslím si, že nakonec tuto odpověď vašim fanům i dlužíte. Já bych tě poopravil, Karp Tým Jizera neopustil scénu po odchodu Jardy, který se k tomu vyjádří asi osobně. Pokračoval a pokračuje Karp Tým Jizera dál ve složení já, Zdeněk Vašek alias Dok a Tonda Strnad, takže nás určitě čtenáři a naši fandové dál sledují. A proč nás opustil Jarda, to byly jeho osobní důvody, které neměly s naším přátelstvím a s naším Karp Týmem Jizera víceméně nic společného a jak jsem říkal, k tomu se asi nejlépe vyjadří Jarda. V roce 1998 jsem dostal nabídku na založení vlastní společnosti zabývající se rybářským obchodem, kterou jsem samozřejmě přijmul, protože byla pro mě velice výhodná. Bohužel během 2 let tato firma zanikla, ne mojí vinou, ale zanikla. A na konci mé kariéry vzniklo spousta polopravd, lží o mé osobě, které mi velmi ublížily. A načež jsem tak nějak zatrpknul na rybářský svět a tudíž jsem přestal chytat ryby. Jardo, když jsem ti zhruba před měsícem zavolal, jestli by si za Milanem a za mnou přijel na ryby, tak pokud se nepletu, tvoje první reakce byla: doufám, že mě zase nechceš dostat na ryby. Ale popravdě ti řeknu, že jsem doufal, že za náma přijdeš, protože já o tobě vím, že seš obrovský srdcař, že máš rybářské srdce a vidím na tobě, že když tu sedíš s náma už tu druhou hodinu u vody, vidím i reakce Milana, který z tebe má radost, protože tě začíná poznávat. Co se teď v tobě děje? Řekni, vyrazíš s náma na ty ryby někdy? Čas všechno zahojil a dnes já už jsem na spoustu věcí povznést, takže myslím si, že v následujícím roce s Milanem možná... Já jsem pro... Jak možná? Tak musíme se tu domluvit. Tak pojede se příští rok na ryby nebo ne? Z mého hlediska... Počkej, to vím, že ty jo, ale co Jarda? Já si myslím, že určitě. Bezvadný, ruku na to. A já mám teď pro vás jeden návrh. Co kdyby jsme se sebrali a jeli jsme se podívat na vaše staré lásky. Palavská jezera a řeku Labe. Myslíš, že můžeme prozradit naše nejlepší místa? No, já myslím, že po těch letech už jo. Ty už jsem, Milane, stejně dávno provařený.
Pálavská jezera. Místo, které dalo vzniknout počátku moderního lovu kaprů u nás. Tato tři jezera zrodila dnešní kapraře nejzvučnějších jmen a přinesla takové pojmy, jako jsou carp team či metoda chyť a pusť. Nacházíme se na Pálavských jezerech, konkrétně na nádrži číslo 6. Milane, vidím, že jste posílili. Jakube, my jsme neposílili, protože Petr je původním členem naší skupiny. Tenkrát jsme byli jenom skupina rybářů, ještě se nenosilo to jméno carp team, označení carp team. Petr sjezdil s Jardou na ty rybníky kolem Jičína, o kterých Jarda vyprávěl, na Jinolice a na Robousy a spol. A Petr byli první z naší oblasti nebo z naší kliky, který se s Jardou na Mušovský jezera vydal. S Jardou tenkrát jako první začali koulet boilí, takže vlastně Petr s Jardou byli ty průkopníci a já jsem se s ním přidal teprve po druhé výpravě, myslím. Byli jsme tady na šestce právě, na poloostrově a to už měli kluci vlastně Pálavu, jak se řekne, odchytanou, už věděli ty její zvláštnosti a zajímavosti. A hlavně, co je nejdůležitější, Petr taky jako jediný vydržel se mnou to moje šílený tempo po dva roky vlastně jezdit po rybníkách, po jezerech a následně až tady na Mušov. Tak mnoho rybářů označuje právě vás, carp team jezera, tebe, Jardo, Milana, za vlastně průkopníky lovu kaprů na Pálavských jezerech. Je tomu skutečně tak? To si v žádném případě, Kubo, nemyslím. Kategoricky tohle tu odpověď musím negovat, protože tady byla spousta rybářů, který už velký kapry chytalo před náma. Ty Pálavské jezery vznikaly v 70. letech. A bylo to spíš o životním stylu, který tenkrát v té době existoval. Tenkrát nebylo moderní nebo v módě jezdit za kapry nějakou velkou dálku. Kapři se chytali na to, aby se vzali domů, aby se dali příbuzným. A i my jsme praktikovali výjezdy maximálně do 50 km. To znamená, byly takzvané regionální vody. Byly vody kolem Liberce, byly vody kolem Hradce Králové, kde byla tenkrát proslulá rozkoš. Moraváci právě měli svoji Pálavu a svoje řeky. To znamená, bylo to spíš takový prázdninový pro ty lidi, prázdninový výlet jet třeba na Pálavu. Ale teprve s rozvojem nových metod chytání lovu na kapry a tím lovem za tím rekordním kaprem se začalo jezdit větší dálky a tím začala ta Pálava být populární a stala se víceméně mekou českých rybářů. Na druhou stranu je ale pravda, že jsme měli to štěstí, že jsme vlastně s Petrem byli na samém začátku lovu na boilies na těchto jezerech, což jako jsme měli asi ohromný štěstí, ale prostě nás tohle to postihlo. Jardo, jak jste se vůbec rozhodli pro oblast Pálavy? Jsou tu další dvě jezera, proč zrovna šestka? Když jsme sem přijeli, tak jsme samozřejmě zjišťovali hloubku různých jezer a protože jsme sem dorazili vlastně v dubnu toho roku a šestka byla vlastně nejmělčí, tak jsme začali chytat na šestce. Co by mě velmi zajímalo, byla to pro vás vlastně neznámá voda. Když jste sem přijeli, měli jste hned představu o zarybněnosti těchto vodních ploch a jak vůbec jste čekali dlouho na první záběry? Takové tušení a představy jsme samozřejmě měli, ale první zhruba desetidenní výlet dopadl prakticky fiaskem, kdy jsme chytili pouze jednoho 15-kilového kapra, ale nenechali jsme se zvyklát po 14 dnech neustálého koulení doma, kdy jsme nakulili zhruba 15 kg koulí, jsme se vrátili zpátky sem vlastně na nádrž číslo 6 a i když jsme první tři dny opět neměli ani záběr, tak jsme vytrvali a po bouřce, která vlastně následovala, po velmi prudké bouřce, se všechno zlomilo a odstartovalo to sérii, která vlastně následujících 6 roků prakticky neskončila. Tato doba byla asi hodně magická a to převážně díky jedné věci, že se o moderní kapražině moc nevědělo a stala se jedna velká událost. Nástraha se přestala dávat na háček a začala se dávat pod háček. Museli jste hodně experimentovat? No, v prvních měsících jsme museli hodně experimentovat určitě, protože ty informace k nám docházely kusy a mnohdy i zamlžený. Já jsem sice přivážel z zahraničí časopisy, který tu metodu popisovalo, nicméně i zde byla jistá určitá nejistota těch pisatelů daná. A jako zkušený rybář si věděl, že některé věci fungovat nemůžou, že prostě ani ten rybář tady o tom už psal, ty zkušenosti asi spíš někde přebral a přebral je špatně, takže jsme samozřejmě museli si projít svoji vlastní cestu. A pro spousta rybářů bylo ta doba vlastně nepochopitelná v tom, že jsme scháněli kvalitní návazcový materiály, které nebyly. Tam byl tenkrát jenom kevlar, nebyly PVAčka, nebyly pevný japonský háčky, to znamená experimentovat se s háčkama, nevěděl se ten odstup boilisu od háčku, jak máme, jestli ten vlas může být ze stejného materiálu, jako je návazec, nebo jestli se používá silon nebo něco jiného. Zarážky nebyly, ty jsme si dělali ze dřívka. Plovoucí boilis, panáček, jak to má fungovat, jak to má mít odstup od dna. To byla spousta věcí, na které jsme se možná soustředili třeba až moc, ale prostě zabývalo nás to 24 hodin denně, nás to spalovalo, jo. Takže to byly takové specifika té doby a samozřejmě velký specifikum bylo i to prostředí tady, ta Pálava, jo? Protože ty nádrže mají svoje nádherné kouzlo neopakovatelné. Jarda ti popíše,
ty hodiny, když se kapři přibližovali k bojkám. To jsou nepopsatelné okamžiky, kdy si čekal, až ten kapr se přiblíží až k bojce, a po několika okamžicích přišly ty záběry. Nemluvě o tom, o těch zvucích a o tom zvláštním prostředí, tady když z těch vinic sálalo dolů to teplo, tady šlehala ta voda, prostě takovou tu rybí pěnu ke břehům, ty vůně, to všechno se spojilo v jedno magické kouzlo, které prostě nás neopustilo po dlouhou dobu. Já jsem první dva roky vlastně podvazoval koule na Silon, byla to zhruba desítka. Představ si, Kubu, že jsem vlastně skoro po každém náhozu vlastně bojlý z útrh, takže jsem musel pořád převazovat, pořád vlastně dělat novej vlas vlastně od háčku ke kouli. Jo, což bylo taky pionýrský, ale prostě nic se nevědělo, vyšel jeden článek v rybářství tenkrát a tím jsme vlastně všichni čerpali a tím jsme začínali. Milan říkal o kaprech přibližujících se k bojkám. Zní to až v dnešních dnech možná až pohádka na těchto vodních plochách. Jaký to bylo? Doopravdy to bylo tolik kaprů? Bylo to neskutečné množství, Jakube. Bylo to prostě neuvěřitelné. Vždycky, když začal foukat vítr proti hrázi nebo proti nám prakticky, tak bylo během hodiny, dvou, třech vidět v dálce, prostě byly v dálce vidět hejna nebo hřbety kaprů, který se pomaličku přibližují k bojkám. Jo, to všechno trvalo třeba, já nevím, vzdálenosti 200-300 metrů, trvalo to 3-4 hodiny. A když ty kapři se začaly ukazovat u bojky, tak prakticky současně začaly záběry. Bylo to takové pravidlo a trvalo to zhruba první 2-3 roky rybolovu na těchto jezerech. Pochopil jsem, že to byl právě Milan, který tě přivedl k myšlence chyť a pusť. Řekni mi, jaký to byl pro tebe pocit, když ti po tolika odnesených rybách odplouval z ruky vysněný kapr? Ano, byl to právě Milan, který mě vnukl tuhle myšlenku, ať už tím, že vlastně dlouhá léta pobýval v zahraničí nebo vlastně vozil zahraniční časopisy, kde už vlastně metoda chyť a pust byla moderní. I když jsem zprvu nechápal, co vlastně po mně Milan chce, proč mám ulovený kapry pouštět, jo, tak pomaličku jsem k tomu dozrával a vlastně společně s Milanem jsme spolu první kapry vlastně pouštěli zpátky. Ten pocit, ten se dá těžko popsat, protože to tady nikde nebylo v této republice, že by někdo pustil rybu vlastně ulovenou a už vůbec ne tak velkou. Každý se chtěl pochlubit, jo, se svým úlovkem a to, ale Milan vlastně přinesl fotoaparát, přinesl kameru, jo, a vysvětlil nám vlastně, co to metoda chyť a pust znamená, a opravdu ten první pocit u toho propuštěného kapra byl fantastický a následovalo mě vlastně, všechny moji kamarádi mě následovali a spousta dalších rybářů. Pamatuješ ještě tenkrát? Při každém záběru jsme museli jako kamzíci skákat po těchto šutrech ve dne v noci dolů. Tenkrát jsme ještě neměli čelovky, měli jsme pouze ty placaté baterky, s kterýma jsme si svítili, drželi jsme je kolikrát v puse. A protože jsem tenkrát špatně vstával, tak tady jsem si kolikrát mezi těma šutrama našel pozici a takhle jsem se tady ustlal a pouze přikrytej dekou jsem čekal na záběr. To byly ty 90. léta. Začali jste tedy na šestce. Kluci, podle čeho jste dál vybírali v těch následujících letech, jestli budete chytat pětku, šestku nebo sedmičku? První dva roky jsme strávili jaro, léto, podzim tady na šestce. Potom ty následující jsme střídali už vzhledem k ročnímu období vždycky jaro, šestka, léto, sedmička a podzim, protože tam je nejlubší voda na nádrži číslo 5. Kam se teď vypravíme? No, určitě na Mušov. No, na dnešiš legendární Mušov. Sedmička. Jdeme. Tak. Tak Jakube, teď jsme na Mušově, na jednom z opravdu legendárních míst. Je to místo takzvaný u křížku, kde rybařili hlavně pražský kapraři. A tohle místo bylo opravdu v minulosti hojně navštěvováno a bylo zde vytaženo opravdu velké množství velkých kaprů. Sem jsme se přesunuli vždycky, když na nádrži číslo 6 vyjeli kapři do Tření, do Jihlavy, do Svratky, do řeky, tak tam nastala vlastně mrtvá doba a v tu chvíli přišel čas vlastně Mušova pro nás. Já tuto nádrž mám ze všech asi nejradši, přestože jsem víc času strávil na šestce, ale tahle nádrž tím, že je nejstarší a má i přirozený břeh, to vidíš i podle toho porostu, jsou tam i nádherný písečný pláže, tak si myslím, že ze všech je nejhezčí. A my se potom půjdeme podívat i na tu třetí, na tu pětku, který jsem se dlouho bránil, protože ta představa, že budu chytat kapry z betonových schodů, pro mě byla nepředstavitelná, ale samozřejmě čím víc rybářů na těch hrázích a na těch přehradách bylo, tak tím víc přicházelo i zpráv o větších kaprech i z dalších nádržích a samozřejmě ta pětka byla velice dobrá na podzim, takže pak ty podzimní měsíce jsme se vždycky přesunuli na ty schody, na ten beton a i tam jsme si užili pěkný časy, samozřejmě. Když jsi vzpomněl velikost kaprů, Jardo, o tobě se tradovalo, že už v těch letech si chytal kapry 24-25 kilo. Bylo tomu tak, nebo
tito kapři až vlastně v dnešních dobách dosáhli těchto váhových kategorií? V době, kdy já jsem rybařil na těchto jezerech nebo kaprařil, tak kapři nedosahovali takovýhle váhový kategorie. Já můžu za sebe říct, že jsem se strávil opravdu hodně času, chytal jsem zde 7 roků, strávil jsem zde velkou podstatnou část svého života a měl jsem zde i spoustu známých, který současně lovili jak na první nádrži, tak na druhý, tak na horní a neznám a neviděl jsem opticky jedinýho kapra na vlastní oči, který měl přes 20 kg. Měl jsem hodně kaprů, řádově dám příklad 30-40, který měli v rozmezí od 95 do 102 cm, ale ani jeden kapr nepřesáhl tuhle gigantickou hranici. Já si myslím, že až zhruba, já nevím, před 5-7 lety ty kapři vlastně, který já jsem chytal, který měli 19,5, 19,80 kg takový, tak ty dneska vlastně mají 25 kg a výše. Mohl by si hovořit o tom, že si někdy kapra třeba přes 20, přes 25 kilogramů naproti měl za ty roky? Myslím si, že určitě. Měl jsem na nádrži číslo 5, mluvím o kaprech, které jsem viděl těsně před podebráním, nemluvím o něčem, že mi něco vytočilo cívku a něco jsem vyříznul, ne. Budu mluvit jenom o rybách, které jsem viděl. Na nádrži číslo 5 si myslím, že jsem měl kapra, který se hrubě přibližoval 30 kg, který mi rozvázal, protože to bylo v těch prvních pionýrských letech a rozvázal mi uzlík na háčku, což je sice ostuda, ale v té době prostě nebyl kvalitní materiál. Návazec byl tak tvrdýho materiálu, že se nedal zatáhnout a rozvázal se mi u podebrání, to byl opravdu veliký kapr. A potom tady na nádrži číslo 7 si myslím, že jsem měl tak 3-4 kapry, které dosahovaly hmotnosti 25, možná i více kilogramů, které jsem ztratil jednoho u lodi ve vázce, ale měl jsem ho u hladiny a dva zase u podběráku před vylovením. To byly kapři, myslím si, že to byla ta forma, nebo vím, že to byla ta forma, která se zde před lety nasazovala po vytrávení a byly to takový zvaný Maďaři. Byly to ohromně vysoký kapři a ty kapři měly kolem 1 metru, myslím si, v té době, takže zřejmě těch 25 možná i více kilogramů měli. Zeptám se vás obou, co si myslíte, jaká může být maximální váhová kategorie kapra, ať už na 5, na 6, na 7? Já si myslím, přestože ty nádrže jsou v celku obrovský pro laika, tak samozřejmě kapr, jako každá jiná ryba, nevyužívá celou tu plochu. To znamená, má svý úseky, kde se zdržuje, má svý skrýše, to znamená zatopený stroj, má svý cesty, koryta a tak dále. A ty kapraři o tom vědí a ten tlak těch kaprařů za poslední léta je tady tak vysoký, že si myslím, že by byla náhoda, že se ještě, pokud tady takový kapr je, jeden nebo dva nechytili. Myslím si ale přesto, že tyhle ty staří kapři jsou velicí mazáci a že tu šanci asi dostali, ale přesto si nemyslím, že jich tady víc jak 3 nebo 4 nebo maximálně 5 na ty 3 nádrže bude přes 30 kilo. Hmm. Ale myslím si, že ta průměrná váha těch 25 kilových kaprů, nebo tam to množství, se tady velice dobře zvedlo a nebyt těch opatření, že tady povolovali rybářům brát hodně ryb a v celku se to nekontrolovalo ty první roky. A do dneška tady je veliký tlak rybářů. Myslím si, že kdyby trochu se to brzdilo, tak ta průměrná váha těch 50 liber, jak se udává mezinárodně, tak by to mohla být nejlepší mezinárodní voda dneska, ten Mušov. Jardo, myslíš si to samý, že doopravdy mezi českými některými světovými kapraři se to tvrdí, že kdyby se tyto nádrže ohlídaly na počátku, že dneska k nám jezdil celý svět pro chytání kaprů? Myslím si, že jo. Myslím si, že tyto jezera by nám opravdu záviděli kapraři z celé Evropy nebo z celého světa, protože kaprů okolo 20 kg, které se houfně odvážily zhruba před 10 lety, když jsem zde rybařil já, a bylo jich opravdu hodně, tak kolik ty kapři by dneska měli, že jo? 27, 28 kg. A to nebyly stovky kaprů, to byly tisíce kaprů. Jaro, když tu vodu vidíš, nechybí ti to? Nevrátil bys se sem rád jednou? Chybí strašně, protože jsem si zažil hrozně krásné chvíle v minulosti, ale tenkrát to bylo takový nějaký otevřenější. Tenkrát ty podivní byly vstřícný, de facto jsem chytal, dneska to můžu říct, chytal jsem přes noc, chytal jsem, vyvážel jsem, což se vlastně nemohlo, ale dneska vlastně s postupem času za všechno sbírají povolenky a já, jelikož jsem zažil kaprařinu v zahraničí a vím, co všechno je potřeba k tomu, aby si chytil velkého kapra, že potřebuješ zavíst, potřebuješ si označit místo, potřebuješ nakrmit, tak to všechno prostě tady není povolený a je to opravdu, je to velká ztráta času, protože když nemůžu vyvíst svoji nástrahu tam, kde předpokládám, že ten kapr je a nemůžu ho chytat v noci, když vím, že předpokládám, že žere od půlnoci do 4 do rána, tak potom tady nemám co dělat. Strašně mě to mrzí, chybí mě to, je to srdeční záležitost, ale na těchto vodách, dokud se něco nezmění, zřejmě lovit nebudu.
Milane, ty českou scénu, co se týká revíru, poměrně hodně sleduješ. Jaký vývoj by si dále předpokládal na Palavských jezerech? Tuto otázku nedokážu jednoznačně zodpovědět, protože tak jako Jarda jsem tady už několik let nechytal. Vrátil jsem se sem v loni s jedním přítelem a chytali jsme dvě noci, nebo dvakrát v noci z lodi. A měli jsme i nějaké úlovky, nicméně byla to záležitost taková, řeknu by, takového trošku návratu, ale to není jenom záležitost Pálavských jezer. Já si myslím, že to je tím, že víceméně ten rybářský řád je v Čechách stále regulovaný státně nebo polostátně nebo celoorganizovaně, tak to není záležitost jenom Pálavy, ale všech českých revírů. Samozřejmě taková ta petice, která se teď podepisuje 50 až 70 cm, je dobrá, jsou dobrý určitý výjimky, které udělují. Líbil se mi třeba krok, který učinili slovenští kolegové, kde povolili v letních měsících o prázdninách i noční rybolov rybářům a tak dále. Já si myslím, že ta doba je moderní, rybáři jsou moderní a ty pravidla jsou hodně zastaralý, jako to je ve sportu a v jiných odvětvích, musí se měnit. Takže já nedokážu tady na místě říct. Samozřejmě bych to přál těm jezerům co nejlepší, to znamená trochu víc klidu z rybářského hlediska, ale nejenom z rybářského, ale i z hospodářského, protože my na jedné straně zde kupujeme povolenky, chytáme ryby z druhé strany, za ty samé peníze ty ryby jsou slovovány agregáty, což se mi taky nelíbí. To znamená, ta ryba tady je pod neustálým tlakem a to zabraňuje tomu, aby dosáhla lepšího růstu a lepší formy a říkám, trošku víc klidu bych tím jezerům dopřál. Vím, že veselých historek od vody budete mít asi požehnaně za těch 7 let, ale na co nejraději vzpomínáte? No, ta doba už poměrně vzala hodně vzpomínek za své, nicméně ty hezky samozřejmě zůstaly. Musíš si uvědomovat, Jakube, že tenkrát byla trochu jiná doba, neexistovaly jiný, ještě mobilní telefony. My jsme byli mladí, to znamená, neměli jsme starosti a povinnosti, co jsme měli dneska, takže jsme si to vyloženě užívali tady. A vzpomínám vlastně na dny, kdy jsme seděli jenom na hrázi a smáli se svým vlastním anekdotám, někdo přinesl nějaký drb z protějšího břehu. Poznávali jsme vlastně nový lidi, protože jsme ze severních Čech a najednou jsme tady slyšeli severomoravský dialekt, těch havířů, jihomoravský dialekt. Zkamarádili jsme se s Jihomoravanou, ty nám přinesli víno, ochutnali jsme první burčák vlastně v životě a tak dále prostě. Takže se smíchala vlastně taková ta československá kultura, protože tady byli i Slováci dohromady a my jsme vlastně poznali vlastně všechny ty naše národy malý, jo, ale říkám, byl to hrozně hezký čas, na který vzpomínáme jako na celek, jo, samozřejmě těch historek bylo spousta. Jardo, když takhle stojíš u vody, která ti tolik dala a ty si pro ní i na druhou stranu tolik obětoval, nechybí ti, nechtěl bys si tady zase rozdělat bivak, rozdělat si lehátko, koukat na ty tisíce hvězd, na tu neuvěřitelnou vodní třpitisíce hladinu v noci? Nemáš chuť si vyloženě zakřičet a vrátit se sem? Vždyť se na to podívej, co pak je možný tuhletu vodu nemilovat? Já jsem měl pravidelný svoje rituály, když jsem jezdil sem dřív se svojí starou Škodovkou. Pravidelně jsem se stavoval u McDonalda pro svoji kávu. Pamatuju si prakticky každou cestu za 7 roků, kterou jsem zde jel, a že jich bylo několik. Pamatuju si přátelství, které zde vznikla. Dám příklad, dal jsem kamarádu z Ostravy kuličku Boilies, on na ní chytil svého životního kapra 18,5 kila, přines nůž a skoro chtěl řezat žíly, že si uděláme pokrevního bratra. Prostě to byla fantastická doba. Dodneška jsem s těma lidma v kontaktu a to přátelství je opravdu, nebojím se říct, na život a na smrt. Po tom, co se vaše cesty s Jardou rozešly, Jarda se věnoval hodně rybaření, chytání kapru u nás v republice, ty si začal dost cestovat. Máš vůbec ještě nějaký sen, nějakou zemi, kterou by si chtěl navštívit, nebo rybu, kterou by si chtěl ulovit, nebo už si svůj život přehodnotil a ty, jakoby ten životní žebříček hodnot už máš i jinde, než jenom v rybaření? Tak samozřejmě já jsem o pár let starší než Jarda, nicméně jsem tu pauzu neměl tak dlouhou, jako nebo víceméně žádnou. Takže těch bílejch míst na mapě už není mnoho, který bych nenavštívil za kapry v Evropě, ale samozřejmě jsou ještě jiné země. Mám tam ještě několik málo míst, řeknu mimo Evropu, vytipovaných, které bych rád navštívil. Nadále zůstane mojí cílovou rybou asi kapr.
i když se nebráním ani lovu dravců, v minulosti jsem velice rád vláčel a mám poměrně hodně ulovených pěkných dravců, ale chybí mi metrová štika, takže to je takový můj sen, metrovou štiku. A myslím si, že nadále mě drží ten kapr. Jinak samozřejmě v soukromém životě už jsem některé své stupínky posunul, nebo priority posunul, protože mám dvě děti, z kterých mám radost. A mám rodinu, mám dům, takže samozřejmě už musím trochu plynu ubrat. Už nejsem nejmladší, ale myslím si, že s těma mladýma ještě dokážu pár let držet krok. Jak vás dva pozoruju, tak byste asi nejradši nahodili, co? Správný vítr. No, tohle je to správný počasí, na co všichni kapraři čekají. Nejenom na lounických nádržích, ale prakticky všude, protože tohle je to správný. Akorát pan zvukař, nevím, jestli nás v tom správném větru slyší, ale snad jo. Tohle je taky to poslední místo, kde jsme vlastně úplně jakoby karpy mizera naposledy lovili, naposledy chytali. Byl to nějaký přelom října listopadu. Podobný počasí jako dneska. Podobný počasí jako dneska a poměrně úspěšná výprava. Ale tady už bylo rozhodnuto, že se sem prakticky nikdy nevrátíme. To jsme možná ještě netušili, ale rozhodli jsme se, nebo jsme už ukuli plány, že v příštích měsících zkusíme říční lov kapru a rozhodli jsme se otestovat Labe nebo jinou řeku. A ještě jsme netušili, že nás to Labe chytne skoro víc než ten Mušov, jo, takže... A popravdě od té doby jsme tady ani já, ani Milan vlastně nerybařili. V 97. roce pro Carp Team Jezera skončila éra Pálavských jezer. Jak budete na tyto nádherné vodní plochy vzpomínat? Samozřejmě po těch 7 letech, po těch 7 krásných letech, kdy nás sem osud zavál a dopřál nám prostě být u toho, u těch trofejních úlovků, jak svých, tak svých kamarádů, prostě opravdu jen v tom dobrém. Já musím říct za moji osobu, mám taky pouze hezký vzpomínky, přestože každá velká voda má i své negativní stránky, kterými jsme díky bohu neokusili, protože spousta kolegů přišla i o život, například při zavážení, protože neodhadli velikosti vody a vlny. Ale to k takovým velkým vodám patří na celém světě a říkám, díky bohu, my jsme se chovali tak, jak jsme se měli chovat. A já jsem pyšnej na tu dobu, protože si myslím, že ta doba z nás udělala právě ty kapraře, pokud se k ním můžeme počítat a myslím, že můžeme, protože tady jsme si odseděli vlastně ty školácký léta a tady jsme získali vlastně veškeré ty zkušenosti a tu tvrdost, který kaprař potřebuje. Tak stejně jako tehdy, Mušov opustíme, vydáme se na Labe, kde snad bude o něco lepší počasí. Zcela určitě, protože i tam máme hezké vzpomínky a hezké místa, které bychom rádi ještě navštívili. Labe, naše nejmohutnější řeka, která však byla dlouhou dobu považována za stoku České republiky. O výskytu trofejních kaprů tehdy tušilo jen pár domorodců z okolí řeky. Ryby přibývaly, sílily a poklad na Labi čekal na své objevení. Dobrý den, Jakub Vádne, dobrý den. Jo, zdravím, pánové. Tak co to dělá? Nedělá to nic, sedím tady už 3 hodiny a nedělá to vůbec nic. Vůbec nic? Ne. Já bych se vás chtěl zeptat, vy jste určitě starousedlík. To jsem teda. Znáte to tu? Hodně. Pamatujete si dobu, kdy tady Jarda Vítek a Milan Zelenka začínali kdysi dávno chytat kapry na bojlís? To je takových 15-20 let. Jak to vypadalo? Jak velké kapry tenkrát chytali? Tenkrát ještě byly kapři tak 70-80 a teďko vytáhnete kapra maximálně tak 40 do mírovýho jako. Jinak co, ne. A co tu nejvíc chytáte? Tak ty kapři malý, ale cejní hlavně. Cejna jsem tady chytil 56. A zbyly tu podle vás nějací velcí kapři? No dáváme sem rybářský svaz, to mi říct, sem dává kapři. Mírový sem dáváme, ale moc málo, teď je málo ryb, no. A ty ryby, o kterých se bavíme, 15 kilo a více, nebo aspoň 10 kilo a více, chytí se tady ještě občas nějaký, nechytne, nebo už nechytne, je to vybraný? Nechytne. Pokud já mám zkušenosti, tak nechytne. Já už chytám 40 let a nechytne. Takže Kubo, tohle je to místo činu, na kterém vlastně všechno vypuklo. Po té, co jsme vlastně na Mušově jednoho podzimu vyhořeli, jsme se rozhodli přece jen tu řeku zkusit, protože němečtí kolegové nám doporučili říční lov kapru. A tehdy se o Labi kulovalo, že je špinavý, že to je vlastně stoka České republiky průmyslová. A ta příroda na Labi, čistota vody a vůbec to prostředí nás natolik ohromilo, že jsme se okamžitě s Jardou rozhodli, že tu řeku zkusíme. A myslím si, že
ty následující dny a vůbec roky nás fotomlaby absolutně přesvědčili, protože tu kvalitu ryb, kterou jsme tady poznali, a i tu sílu záběru a počet kaprů, to už se nikdy neopakovalo a myslím, že ani jiní rybáři to už nikdy nezažili. My jsme dneska na Labi po 10 letech přesně, protože 10 let jsme na Labi nechytali a už asi nikdy chytat nebudu, protože pro mě už to je uzavřená kapitola, tak jako i spousta jiných revírů, jako třeba Rumunsko, nebo Mušov, nebo Maďarsko. Já vždycky otevřu novou knihu, ta je tentokrát, se jmenuje Francie. A je to zajímavý pocit, nádherný pocit, protože to Labi máme opravdu, opravdu hluboko v srdci. A vždycky, když jedu kolem, tak se tady zastavím a zaspomínám si na ty hezký časy. Je pravda, Kuba, můžu jenom souhlasit s Milanem, že zhruba před 10 lety jsme zde skončili chytat, začali vlastně i skončili, během 2 let jsme tady procestovali, myslím, že 10-12 míst, na každém jsme strávili zhruba 14 dní svého času, ale tohle místo je něčím zvláštní, prostě tohle místo je už nenapodobitelný, prostě to se nedá nikdy zažít to, co se zažilo na tomhle tom prvním místě, protože tady jsem vyházel svůj první pytlík bojlísu do vody vlastně do tekoucí, kde jsem do té doby chytal jenom pstruhy, lipany, prostě chytat kapry na takovýhle vodě pro mě do té doby bylo prostě nenormální, neskutečný. Tady jsme vlastně začali jakoby mezinárodní tým, chytal jsem tady s Jackem Lorencem na tomhle místě a vlastně oba dva jsme si vlastně začali úplně ty první začátky. Vím, že jsme krmili 3 dny a už jsem si připadal jako blázen, že pořád házím bojlí znova a znova do vody a bez záběru. A vím, že to bylo 3. nebo 4. den, když jsem šel tamhle přibližně 100 metrů na záchod a když jsem se vracel, tak Jacek třímal v ruce můj prut, řval konečně to tady a dostal na břeh svého 15-16 kilového kapra. To byl první a tím to všechno začalo. Potom začala neskutečná série, která vlastně neskončila během 2 let, neskončila na žádném místě. Kterýkoliv místo, my jsme většinou vždycky chytali od jezu k jezu, jo, takže aby jsme chytali nový a nový hejna, jo. To byl takový základ vlastně náš plán prostě chytat nový a nový ryby, takže jsme museli se stěhovat od jezu k jezu, jak směrem nahoru proti proudu, tak směrem po proudu. Ale tohle místo se vrylo do naší paměti prostě nenapodobitelně a to se nedá už nikdy opakovat. My jsme zhruba během 14 dnů chytili 100-150 kaprů a váhový průměr byl 12 kg. Prostě něco nenapodobitelného. Největší kapr měl 102, 19,5 kg a to hovoří za vše. Přičemž ty ryby byly tenkrát v nádherné formě, to jsme si vůbec nedokázali představit, věď? Ať to byly lisci nebo šupináči, všichni byli nádherně čistí a opravdu byly to takzvané ryby na fotky. Jo. My jsme si tenkrát jakoby vypracovali takový plán, který nám velice dobře fungoval, jak říkal Jarda, chytali jsme většinou od jezu k jezu a když už jsme na jednom místě, jak se řekne, dochytávali, tak už jsme si 2-3 dny předtím připravili vlastně druhý místo, který jsme si smapovali, vytipovali, kde jsme si to rozkrmili, takže i ten následný přesun víceméně okamžitě začal znovu záběrama, takže jsme si tím i zkrátili tu dobu čekání na toho kapra. Povězte mi, jaký to tedy je na místě činu znovu stát po 10 letech. Jakube, je to spousta emocí, je to srdce v krku, jsou to slzy ve očích, je to lítost, že už to Labi není takový, jako bylo, když jsme na něm začínali my, že spousta ryb se odvezla, samozřejmě, jak už jsme minule říkali, že prostě spousta rybářů to nepochopilo. Nepochopilo, že by si ty ryby měly vracet vodě a tudíž tady dneska už neplavou, ale přesto je to pořád ještě jedna z nejlepších vod v naší republice. Jardo, po všech těch letech, uvažoval jsi někdy nad tím, že by si se na Labi opět vrátil a své magické kuličky do vody nastřílel opět? Myslím si, že možná jo, že už taková ta bolest z toho, nebo to, když jsem to v 98. ukončil a začal jsem jezdit do zahraničí, honit větší a větší kapry, ale myslím si, že bych ještě rád si zde s pár přáteli samozřejmě zachytal i zaspomínal. Jakube, já nevím, jestli mě slyšíš, ale ten vlak byl vyloženě pro tu dobu typická o záležitosti. My jsme chytali i na místech, navštívíme třeba jedno z nich, kde jsme měli bivak pod železniční kolejí. V malém Můstku jsme si ho postavili, protože jinde nebylo místo a ten řev toho vlaku byl tak silný, že jsme nejenom neslyšeli vlastního slova, ale mnohdy ani ten záběr, viď? To byl takovej rachot, že jsme mysleli, že nám ten vlak jde dostanu. Tak to bylo typický pro tuto oblast. Tenkrát jste přijeli k Labi, kdy se tahali kapři do 50 do 60 cm a 10-kilová ryba byla doopravdy z říše snů. Jak reagovali domácí rybáři, místní rybáři na to, když najednou viděli běžně tahat ryby nad 12-15 kg? Kubo, to není tak docela pravda, protože již v tehdejší době zde byli staří borci, kteří tahali ryby přes 20 kg náhodně, většinou na nějakou kukuřici nebo hrách nebo bramboru.
A Jarda si samozřejmě tu práci dal a v zimě ty místa a ty lidi vytipoval, navštívil je, zeptal se jich za jakých okolností, v jakých místech. Takže několik málo jedinců takový ryby už nachytáno mělo, ale samozřejmě ne v těch sériích a ne tak cílevědomě jako my. Já jsem sem za Jardou dorazil až druhý nebo třetí den, pokud si vzpomínám. A to byla další věc, která vlastně byla typická pro tu dobu. V té době začala v Čechách fungovat mobilní síť telefonu. A my jsme se samozřejmě okamžitě vždycky informovali o těch úlovcích anebo o těch sériích. A do třetice k nám ještě tenkrát přistoupil Doc, který vlastně uzavřel náš Carp Team Jizera. Byli jsme ve třech. A Jarda nás těma telefonama tak doslova vyburcoval a vybláznil, že jsme měli několik desítek hovorů za den, navzájem jsme se burcovali a mnohdy se stalo, že po ukončení toho hovoru jsem sedl do auta a ještě ten den jsem jel za Jardou, abych samozřejmě se na té sérii taky přiživil. Doma velká radost, předpokládám. Doma velká radost, ale myslím si, že ženy, které na to mají taky velkou zásluhu, protože nám to trpěli, si na to už za tu dobu zvykli. Co bylo taky nádherný v té době, to Labe, nejenom to Labe bylo panenský, ale i ty obyvatelé kolem toho Labe. My jsme zde měli spousta přátel, spousta domácích lidí, kteří za náma přišli, zeptali se nás, jestli se můžou podívat na pruty, jestli nás chvilku můžou pozorovat. A nemnohdy se stalo, že za náma stál hlouček lidí, který nás třeba dvě hodiny tiše jenom pozoroval a byli rádi, že se toho můžou zúčastnit. A stalo se nám tenkrát opravdu takové věci, které se asi taky už nebudou opakovat. Lidi za náma přišli a řekli, my jsme měli zabíječku a přinesli nám něco z té zabíječky. Nebo řekli, my jsme nakládali okurky a přinesli nám okurky. Ty lidi nám hrozně fandili a samozřejmě tím, jak pak začaly ty takzvané nájezdy na to Labe a ne spousta rybářů se chovala správně a porušovali zákony nebo neakceptovali, řeknu, i soukromí domácích, pak se to samozřejmě určitě zkazilo, ale v tehdejší době to byl prostě nádherný čas a říkám, máme tady spousta přátel, který bychom třeba i rádi navštívili. To je ten problém, o kterém jsem minule předtím mluvil. Co 5 minut jel buď to nákladní vlak nebo rychlík, duněl nám nad hlavama, ale patřilo to k té době, patřilo to k tomu místu a my jsme si na to zvykli, ani to pak nevnímal, takže prostě ten rachot, který dneska slyšíš, si při ty rybařině pak už ani nevnímal a nebyl to pro nás problém žádný. No, podívej, já tady všem jsem měl postavený bivak, kterým jsem se ale za těch 14 dní skoro nevyspal, protože ta četnost záběru a množství kaprů byly takový, že to prostě nešlo. Řekni mi, Jardo, tenkrát asi nebyl problém si postavit bivak kdekoliv a dělat si v podstatě asi cokoliv, když si dodržel základy slušného chování, ne? Ne, to opravdu nebyl, protože přibližně 10 km pode mnou po proudu a 10 km proti proudu nebyl ani jeden bivak, ani jeden stan, prostě nic. A vidíš, jak to je dneska. Dneska je to skoro po 200 metrech bouda, maringotka, stany obyčejný. Dneska opravdu už ten problém je asi veliký. Přičemž porybní byli tenkrát velice schovývaví, my jsme pro ně byli vlastně nějaký novům a taky nám fandili, takže ani s porybnými jsme neměli problémy, protože víceméně jsme i dodržovali to, co od nás požadovali a byla to hezká doba opravdu, která už se nebude opakovat. My jsme neměli problémy v pozdějších týdnech a měsících s tím postavit stan, ale kde ho postavit? Protože samozřejmě, jak jsem ti říkal, my jsme chtěli určitou osvětu tím rybářům dát tím, že o tom budeme psát a fotit ty ryby. Takže v následujících týdnech vyšla série článků s fotografiemi a samozřejmě spousta rybářů na základě těch článků běhala podle Labe s časopisem a hledala ty místa, kde jsme byli. A tohle místo jste nás profláknuli, jestli to tak můžu říct, ten kostel za náma, protože ty rybáři samozřejmě podle toho kostela to místo našli. A pro nás byl pak v pozdějších měsících, jak jsem říkal, problém ten stan vůbec někde postavit, protože těch stanů bylo na Labi opravdu hodně. A to byl taky právě ten důvod, proč jsme se vlastně na žádné místo dvakrát už nevrátili, protože to nebylo prakticky možné. Jakube, já bych ti rád ukázal ještě jedno místo, na který máme s Jardou nádherné vzpomínky. A sice to je místo, kde si Jarda odseděl svý, jak se říká, na jaře. A trefil den, kdy kapři se shulkovali do tření a já jsem za ním přijel v den D a to byl den, kdy jsme se jakoby opravdu potkávali jenom u podebírání ryb. Od jedný odpoledne zhruba do 8 večer jsme měli sérii kaprů, zhruba 13 kaprů přes 15-16 kilo. Největší byl, myslím, že 19 kilo, ale to byla série, kterou už jsme taky nikdy jindy nezažili. Tak jestli máš chuť, tak se tam jdem podívat. A že může být kaprařina opravdu extrémní, to dokazuje toto místo. Musíš si představit, že pod tímhle můstkem jsme měli postavený bivaky s Jardou a nad náma jezdili co 5 minut rychlíky z Drážďan a nákladní vlaky. To je to místo, o kterém jsem ti vyprávěl.
že nebylo slyšet vlastního slova natož záběru, ale i s tím se dokáže kapař vyrovnat, když jde o kapry. Tak tady je to místo, o kterém hovořil Milan. Tady jsme zažili zřejmě nejkrásnější den na Labi. Jaro, vidím ti na očích, že tohle místo máš asi hodně v srdci. Povídej, přání, co se tady vlastně stalo. Tady jsme po týdenním čekání, když jsme neměli záběr, snad ani od Rumena, narazili s Milanem na hejno kaprů, který zřejmě v té chvíli táhlo na tření a chytili jsme od 1 hodiny odpoledne do 20. hodiny večerní přibližně 20-25 kusů. Z toho 15 kaprů bylo v ráhovém rozmězí 15 až 20 kg, což sám uznáš, je úctyhodný počet. To jste museli být absolutně vyřízený. Byli, byli. My jsme se potkávali. Náš známý vlak zase projíždí. Jo, jo, ani tady nás to neminulo. Nepatří k tomu. S Milanem jsme se potkávali u podběráku, při vážení, při focení a za 8 hodin jsme končili totálně vyčerpaný. Milane, řekni mi, já jsem taky slýchával takové zkazky, že za vámi doopravdy jezdili lidi vlakem a mávali na vás z okýnka. Co je na tom pravdy? Já jsem se při zdolávání neohlížel, takže to nedokážu potvrdit, nevím. Milane, čím si vysvětluješ, že jste na tomto místě právě zde zažili takový kaprařský maraton? Zcela určitě jsme měli už i nějaké zkušenosti z řeky, což pro nás hovořilo. Ale myslím, že to nebylo rozhodující. My se nacházíme na Labi, na nejširším místě Labe, co já znám. To je, určitě taky není ten důvod. Ale uprostřed této plochy jsme našli zatopený ostrov, který vlastně tvoří obrovskou dlouhou mělčinu. A na tomto místě se, jak říkal Jarda, kapři schromažďovali před tím, než vyjeli vlastně do těch trdlišť, kde se vytírají. A my jsme je na tomto místě naším cíleným krmením vlastně zastavili. Takže jsme opravdu asi prochytali celý to hejno. Nemluvím o tom, že jsme i několik kaprů vyřízli nebo ztratili, někteří nám zajeli do vásky, jinak by ten počet byl o hodně vyšší. Jardo, o tobě jako o legendě kolují samozřejmě různé zkazky a legendy. Co je pravdy na tom, že si údajně měsíc jezdil po Labi jenom na nafukovacím člunu bez prutu? To je pravda, Jakube. Zhruba měsíc předtím, než jsme začali chytat na Labi, tak jsem vytipoval dovolenou pro sebe a pro svoji přítelkyni, ne nikam k moři, ne nikam do chatky ani do hotelu, ale na povodí Labe. Sjezdili jsme zhruba 50 km tohoto toku a hledali místa, kde by bylo možné chytat. Za což svoji přítelkyně samozřejmě vděčím. Končili jsme po měsíci poštípaný komárama, všechno jste ale šťastný. Spolu dodnes. Jsme spolu dodnes. Tak to tě musí mít hodně ráda. Milane, Jaro, je pravdou, že vy jste byli skutečně jední z prvních Carp Team Jizera, který u nás kapry chytal a myslím si, že vůbec první, kteří začali mediálně lov kaprů a chyťapus prosazovat. A já vám skláním za sebe, myslím si, že i za diváky velký obdiv, protože ty pionýrské práce, kterou jste vykonali, tak ta je dneska obrovská a bohužel jen málo kdo si myslím, že ji dneska dokáže ocenit. Díky, Jakube.